Suita písní Kopaničářských je album hudebníka Martina Brdečka, který lidové melodie z Jižní Moravy nahrál na indickou flétnu bansury. Poslechneme si na úvod směs chlapeckých milostných písní. Lidové písně, především z moravských Kopanic kolem starého Hrozenkova, nastudoval pro své nové album Martin Brdečko. Album Suita kopaničářských písní obsahuje instrumentální směsi lidových melodií, hrané na indickou flétnu bansury. Jedná se o bambusovou příčnou flétnu, jeden z nejtypičtějších nástrojů indického subkontinentu. Tato flétna se v minulosti hojně používala v hinduistickém a buddhistickém prostředí, ale její zvuk dokáže zajímavě interpretovat právě i nám blízkou moravskou melodiku. Posoudit to můžete v ještě jedné směsi chlapeckých milostných písní a poté ve směsi písní zbojnických. Thank you.
Představili jsme si album Světa písní kopaničářských, na kterém Martin Prdečko hraje moravské lidové melodie na indickou flétnu Bansury.